A když jsem za tu olympiádu strašně vykecaný, tak se omlouvám dopředu za chraptilý hlas, ale snad to jak s těma našimi olympionikama zvládne. A záleží i na vás, jak vy budete fandit, protože víte, že každý olympionik potřebuje řádně fandit. Takže nezbývá nám nic jiného, než našim olympionikům popřát mnoho úspěchů. A jak se říká, vzhledem tomu, že na olympiádu v Soči se dostavil malý počet sportovců, bylo pro doplnění světové elity vybráno několik obrovských hasičů. A vy nyní můžete sledovat jejich slavnostní zahájení. Ten potlesk si myslím, že byl velmi dobrý, ale až přijde samotná soutěž, nebojte se, uvidíme skoky na lyžích, uvidíme biatlon, i čtyřbob zde bude soutěžit. Poté bude krasou poslední, vše uvidíte, ale třeba byste fandili. Ano, a máme tady skoky na lyžích. Je to první disciplína, ve které nás reprezentuje naše hasička Mája. Nyní si nasazuje lyže a připravuje se ke skoku. Jelikož je to prý holka skočná, určitě doskočí daleko. Dámy a pánové, připravuje se start? Ano? A letí! Mája letí! Stále letí, to vypadá velmi dobře. Už překonala všechny jako něco Soči tady. A dámy a pánové, naše skokanka získává zlato za perfektních 120 metrů skoku. To si zaslouží veliký potlesk. Ano, máme zlatou medaili. Jen tak dá naši sportovci z Oplota. A další disciplína bude biatlon. Uvidíme, zda naši biatlonisti dokážou velmi dobře střílet a hlavně, aby dokázali dobře lyžovat. A už nám běží první na trati Hardy, za ním je Šíša, za Šíšou startuje, upozorňuji, dámy a pánové, náš nejmenší závodník Tomáš. Závodníci přijíždějí na střelnici. Krajte se, hledat kdo poznání? Hardy se střelil pouze jeden terč. A teď se připravil naší bratře Míně Šíša. Ano, i ona se střelil svůj terč a bohužel náš nejmenší střelec Tomáš netrefil nic. Nevadí, teď jim následuje 5 kilometrů dlouhý úporný běh. Záleží, jak vy budete fandit, jak ty naši biatlonisti budou makat. Ano, dámy a pánové, naši biatlonisti se pomalu ještě přibližují k druhýmu terči, ale stále chybí pár metrů k tomu druhému terči. Ano, chvíle ticha, napětí a budeme pálit na druhý terč. Ježišmarja, trefili něco, ale terč to nebyl. Nedá se nic dělat, bohužel při této střelbě neměli štěstí. Celkové vyhodnocení, porota, ano, naši biatlonisti skončili po první střelbě a rychlém běhu na krásném druhém místě po dopovedené střelbě. Tak je taková ta technická přestávka, že by nějaká opolovačka v Soči, prý bylo horko, sníh tam dál, uvidíme, co z toho bude. Ale mě v programu v komputeru tady běhá, že prý 4bob se nám připravuje. Ano, dámy a pánové, po vaší levé si pravé straně nebo odboru máme naši elitu, čtveřici, který se připravují na 4bob. Bob usazují pevně do koryta. Je třeba upevnit ochranné pomůcky, jako je velmi kvalitní, velmi lehká laminátová přilba z pěkného černého kovu. Kdybyste řekli, že to je olovo, nechalo by se tomu přirovnat. A jsou připravení bobisté na startu. První z nich je Terka.
Za ní jede Lukáš. Pája Houblerová za jízdy na zádech a Martin. To je náš oplotský tým. A jak se říká, z důvodu bezpečnosti musí být bezpečnost. Naši bobisté používají velmi kvalitní efekty vpředu. Dáme pánové, bude startováno. 3, 2, 1, jen. A to je velmi kluzký. Měli jste možnost vidět, že to pomůže. Ale čas je dobrý, čas je velmi dobrý. A naši bobisté sice pochroumaní, ale řekl bych, že to je první místo v této disciplíně. To se zaplouží veliký potlesk. Ano, medaile už se nesou. To jsou oplotský osičemi. Svaté zlato. Kdyby někdo zaspěval hymnu, bylo by to veselější. Musíme ještě být Slavnostní ceremonia 4 bobů se chýlí ke konci a na závěr celé olympiády přijde nádherné krasomyslení. Na led nám přijede velmi, ale velmi nadějný pár malého Petirany a velmi veliké Kateřiny Vizingrové. Jelikož je to jejich první účast na olympijských hrách, doufáme, že jim to vyjde. Po krátkém programu je tento pár zatím, pánové a dámy, na druhém místě. Jejich volnou jízdu inspirovala sestava ruského krasobusaře Evgenije Puščenka. Uvidíme, co v tomto nádherných pánů bude a co předvedou. Dámy a pánové, tohle byla olympiáda v podání oplotských hasičů. Jak už jste slyšeli, byl na olympiádě strašně špatný počet sportovců, bylo třeba to doplnit. Naši hasiči to zvládli. A všichni oplotskí účastníci přivezli domů medaile, jak zlaté, tak stříbrné. Nezbývá to zakončit slovy nejlepší! Dámy a pánové, tak to bylo vše z naší olympiády. My se sami loučíme ze Soči a přijíždíme opět do oplotského sálu místní Sokolovny na oplotský tradiční ples hasičů.
balet, tak tohle byl balet z dánského souboru, který to učil naše hasiče. Doufám, že se to naučili, že vy jste byli spokojeni s tím baletem. Ten potlesk, co jste projevili, byl symbolem toho, že jste byli spokojeni s tím, co předvedli. Z obecních peněz, ale ze svých soukromých peněz zakoupila, nalakovala a darovala nový hasičský automobil pro naše hasiče Oplot. Náš velitel ho drží. My jim tímto moc krát děkujeme a slibujeme, že se o ně budeme starat tak dobře, že do té dne z něj nezbyde vůbec nic. Prostě ho poctivě sníme. Tímto ještě jednou moc krát děkujeme obecnímu úřadu za zastoupení paní starostky Tělečkové a doufáme, že naše spolupráce mezi hasiči a obecním úřadem bude velmi dobrá. Tím se s vámi loučím i já. Přeji vám příjemnou zábavu, abyste si ten dnešní večer užili až do ranních hodin. A nezbývá nic jiného, než vás pozvat opět za rok na náš tradiční hasičský ples. Děkuji, mějte se fajn a těším se na shledanou.